My jsme do toho utkání vstoupili, bych řekl, podle představ. Chtěli jsme být aktivní a Jablonec dostat pod tlak, nenechat jim klid na balónu a to si myslím, že se celkem podařilo. Dostali jsme se do vedení, takže jako ten průběh pro nás byl příznivý. Škoda, Dancák, nevím, v kolikáté minutě to bylo, ale už za stavu 1-0 tam měl velmi dobrou příležitost na zvýšení na 2-0. Škoda, že se to nepovedlo. Pak jsme tu poslední čtvrthodinku tak jako z toho trošku vypadli, už to nebylo takový jako v tom začátku a po naší chybě se Jablonci podařilo vyrovnat na druhý poločas. Samozřejmě ten terén nenahrával tomu, aby se hrál dobrý jak kombinační fotbal, ale přesto jsme chtěli hrát tak, aby když máme v držení balón, tak aby spíš Jablonec běhal bez balónu a protože vím, že to stojí soupeře pak spousty sil a z toho pak si vytvořit nějaký slibný situace na to, aby jsme mohli udeřit. Případně nepodařilo se, branku jsme neinkasovali, takže ten výsledek skončil 1-1. No samozřejmě, jo, to byla jedna z prvních věcí, které jsme jim říkali, protože hráč by, kdyby neměli dobře připravený do utkání, no tak jako by to bylo špatně, jo, tak samozřejmě. To byla jedna z věcí, na které jsme hráče upozorňovali, tak aby na to utkání bylo připravený a samozřejmě bylo to složitější pro to dostat se k nějaký kombinaci po zemi, když jsme hráče nabadali k tomu, aby jsme se dobře pohybovali a měli možnost s kým hrát. A z toho si vytvářet nějaký pak nebezpečný situace, případně průnikové přihrávky za obranu, takže, ale těžký to bylo, jo. To každopádně a tu kombinaci po zemi to znepříjemnilo. No tak nic příjemného to není, abych pravdu řekl, jo, ale jako mám-li si na tom hledat něco pozitivního, tak v podstatě teď na jaře, jako když jsme měli aspoň takovou mini přípravu a trošku se tomu z toho pozměnilo, tak ten herní projev je o poznání lepší. Je to trošku podle představ, samozřejmě jenom tomu chybí to, nebo jenom, no, to nejpodstatnější, dotáhnout to někdy k vítěznému konci je získat 3 body.